vrátila 12 000 korun. A to, že jako dva dny předtím, než si měl platit další nájem, si odešel, to ti přijde vhodný. A to by přijde vhodný bydlet třeba v nějakým jako trap house, to by to bylo příjemný? Ty jsi tam zmizel. Ukážeš, já mám tady účet. Účet s čím? Účet s bankovním skrýnem, kde mě Tereza nevrátila 12 000 korun. A to, že jako dva dny předtím, než si měl platit další nájem, si odešel, to ti přijde vhodný. A to by přijde vhodný bydlet třeba v nějakým jako trap house, to by to bylo příjemný? Ještě to přeto?